Takže dneska tady máme dvojice trenérů Kopaniny, Salima Hebouseho. Sali, 3-1 vítězství, ale bylo to dneska dramatický. Jak to stojí to utkání? A myslím, že můžeme být všichni šťastní, že to takhle dopadlo, protože Libuš přijela s dobrým týmem dneska. Myslím si, že se takhle ještě nesešli. Bylo vidět, že ty kluci něco hráli všichni. Tyjo. No, opět pán Bůh, že s náma hrál trošku terén, no, že jsme trošku na to zvyklí, asi víc než oni, protože oni to ještě mají rovný. A my jsme zatím šli od začátku, no, sice ten úplný začátek utkání měli ve svý režii, oni měli tam pár šancí, tam nás podržel Jirka Švárc a pak to bylo jenom o tom, že kdy se inkasuje nebo dáme, dali jsme ho my, ten první gol. Bohužel ke konci poločasu jsme měli dvě jasný 100% golový šance, kdyby to kluci proměnili, tak by to bylo všechno asi v pohodě, ale bohužel neproměnili. Přišlo zákonitě ve druhém poločase vyrovnání a musím říct, že soupeř tu chvilku byl určitě lepší. Jo. Takže i tou kvalitou hráčů musím říct, že může být šťastný, že takhle dopadlo, že pak jsme dali ty dva góly a můžeme být šťastný s tím, že jsme dneska vyhráli a kluci tomu šli naproti po tom konci, bylo vidět, že jsme asi chtěli víc než soupeř. Soupeř měl větší kvalitu jako na jména, my jsme tam asi chtěli jako ta naše vítězná vlna je taková, že to dneska převážela tu kvalitu soupeře. No. Vyloučený byl Tomáš Pešír. Co k tomu vyloučení říct? Zaprvé nám samozřejmě chyběl závěru zápasu a pak nám bude chybět samozřejmě v dalším posledním utkání s Královicema, takže tom vyloučení nějaký tvůj postřeh? No, myslím, že to bylo přísné vyloučení. No. První žlutá karta jasná, druhá, nevím, no. Je to v momentě, když to rozhodčí, jakhle posoudí, no tak s ním leze nic dělat. No. Tak teď se musí ukázat, jak kluci na tom jsou a musí to uhrát za Tomáše. No. Tomáš prostě určitě bude chybět příští týden a hrajeme podle mě s výborným týmem. Bude to těžký utkání a Tomáš určitě chybět bude, ale zase hraje 11 lidí a musí ho ostatní zastoupit. No. To se nájde dělat, musíme se na to připravit. Salinku děkujeme a jelikož už nebyl mít možnost, tak gratulujeme k vynikajícímu podzimu, až ten poslední zápas dopadne, jak dopadne a držíme palce, aby dopadlo dobře samozřejmě a budeme se těšit na jaře při odvetné části. Jo, děkujeme, no, doufejme, že všichni navážeme v klubu na ty výsledky, které jsou, no, záleží na tom, jak kluci budou chodit trénovat, jako budou mít chuť, říkali, že jo, tak snad splní to, co řekli, no, takže uvidíme, jestli navážeme na ty výsledky, doufejme, že jo. Děkujeme. Taky díky, ahoj.